Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 64. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace kdetosakra.cz. Mně to přijde, že už je to třeba po třetí, 64. Ne, to po čtvrtý s číslovkou 60. Dobře. Asi jdeme dolů. Co to je? Zajímavé. Sklad. No, ale no, vzhledem k sousedovi je z nich nejlepší. Třeba tady toho sousedovi. No, to je zajímavá stavbička. To je kolna. No nebo na prase, chlívek. Místo kapličky tady rozvádí elektřinu. Nový bůh. Tamhle je nějaký rozpadlej. To teda. Chudák. Nebudeme na Plzeňsku. E.ON je spíš jižní Čechy. Ale tak my máme taky E.ON. A tohle to je bývalý Špíchar. A s tou krásnou pozdně barokní, lidovou, tvarovaným štítem, je opravdu krásný. No každý dělá jako, že tomu hrozně rozumí. No tak zrovna tohle to je taková jednoduchá základní kapitola. Počkej, jedu správně pohlavní? Já myslím, že jo. Jo. No, vypadá to tady trošku plzeňsky. To je škvárový hřiště. Modernizace. Vodňany, hele, Strakonice. Jižní Čechy. Strakonice jsou 9 a my nevíme, kde jsme, jo? Strakonice. Já se tam takhle najdu, takže někde mezi. Vodňany jsou dál, takže budeme blíže Strakonicím. Někde tady. Po 22, no, takže někde třeba Cehnice. Zjistíme. Jo, to je nějaký větší. Je, no. Co to tam pro boha bylo? Co? To si hraje na valbovou střechu, ačkoliv jí má rovnou. Roztomilé, postmoderní doba prostě. Ale tohle bylo moderní třeba i za renesance. Jo. Ty si to dělali rovný štíty. Ty reminiscence na renesance. A pak se snažili popřít, že mají tu střechu valbovou. No, mně se to hrozně nelíbí, ta renesanční. Ten fake. K pozor, koně. Krávy. Koně? Kdy tam byla kráva nakreslená. Chenice. Cehnice. Cehnice tak, tady. Tam jsme, no. Tak, hele, tady byla tvrz. Tvrz Cehnice. My jsme vyjeli tudy, tady. Křížek? Nějaký tady křížek? Křížek? Na druhé straně by byl. Pravda, tady je. Je tu. No, tak tady to tam je. To by odpovídalo. Tak, tady já se ještě kouknu dozadu, jestli je tam areál, no dejme tomu. Tenhle dům odpovídá. Tak, je to správně. Jihočeský kraj. 459 obyvatel. No to už jako i větší. Na okraji Putímské pánve. To je zajímavý. Tak, jdeme na další kolo. Zajímavé, si pojedeme dolů taky. Takový je moravský. Může být. Pepíčkovo řeznictví. Dobře. Hele, tamhle jsou cedule. Nejsou. No, tak jdeme holcem. Tam bylo něco zbouraného. To je zajímavá stavba. Tadyhle je původní dům. Ten měl původně ještě. Ty vrata v té kamenný zdi. Tady je garáž, jo? To chci vidět. Myslíš, že je to kamenná garáž? No, já nevím, to je nějaký. To je celá taková podivná stavba. Babylonská věž Hadr. Hele, devadesátky. A tomu se ale nepodíleli národy, víš? Já myslím, že jo. No, jeden národ. Možná dva. Jako jaký? No ten dopomáhá se stavebními činnostmi u nás. No jo, no tohle ne, to si patlal někdo sám. Taková bouda. Tam byla nástěnka. No, ale to bude daleko. Sokolovna, nejde přečíst. Zábava. Tady je. Anenské hody. Anenské. Anín, jo. To asi nebude. Anín je na Šumavě, ne? No. To jsme někde jinde, podle mě. Mají tady pěknou silnici, teda. To ano, asi už ji opravili mezi tím. Vyjíždíme z obce. Cože to tam je? Hostinice Lhotky. Březina. Netuším. Ale Jihomoravský kraj? No jo. Chceš tam kouknout? Zdrcnutá. Ne, ještě ne. Můžem, no. Ale to
může být kdekoliv, to se táhne až někam k To jsou ty Olomouci, ne? lahodky. Tak pojedeme ale za dodávkou. Taky Nic. vždycky jsem s někým jel autem a mi hrozně obtěžovalo jet za nějakým jiným autem. Tebe to ale obtěžuje při chůzi. Chodit za někým jiným. Tak a když s tebou nejdu a nedělám ti maják, tak se uženeš. Oni všichni chodí hrozně pomalu. Lukáš totiž je hrozně to soutěživé, a každý ho musí předběhnout, takže potom dorazí na místo činu strašně spocený a uřícený. Nemusíme říkat všechno. Jedu vnitř. Blansko. Vyškov. Má tady no, daleko. Vyškov 19, a to je dobrý. Tam to byla Březnice, viď? Vsetín. Si ho pletu s Vyškovem, tady je Vyškov. No, ale to bylo hrozně daleko. Tak. Hele, Jedovnice. Jedovnice, to je jenom 7. A Křtiny? Někde ta, počkej. Trochu nahoru. Ne, to se mi asi zdálo. Jenom 7 kilometrů, jo? Tady jsou Křtiny. Křtiny. A my jsme v Březině, vyjeli z Březiny. To je tady. A jedeme tady na Blansko. Na Blansko. Křtiny jsou taky rovně, hele. Ale Blansko. Křtiny jsou rovně jeden, takže... Tak si zkusíme trefit... Proč je tady křižovatka vůbec? Takže vyjíždíme sem. No, asi jsme jenudy nejeli, ne? Tudy jsme jeli. A nejeli jsme náhodou takhle? Jeli, viď? Asi jo. Jsme tady, tady bude totiž... Křížek. Křížek a odbočujeme do Křtin. Do Pravdu Bukoviny, máš. Do Bukoviny, 2 kilometry. Dobře, tak na to koukneme. Okres Blansko. Hele, říčka. Křížek. Křížek. Tamhle je křížek. No, my jsme tady. Taká rozlezla křižovatka, co? Trochu, no. Tak jo. 20 metrů. Název. Tady není ani počet obyvatel. To tam teda... tam nic nemají. To odflákli. Tohle by ale mohlo být u nás. No zarostlý pangejty to sice jsou. No uvidíme. Ty jo, takový dlouhý valník měl. To ano. Myslíš, že je to hlavní silnice? Byl tu vlak. Ten je na druhou stranu, no. Oho, mostík. 450. To můžeme klidně uhranit s Polskem. Ne. Ale ten nebo ne. 34 tun. Kop. Ten by mohl být zase u nás. Ale tady byla nástěnka. To je daleko. Žulov. A tady jsou nějaký velký, vypadá tak nový mlýny. To asi ne. Želechovi. To je jedno. Jedem dál. Mimochodem tam měly ještě železní popelnice. Tam je teda centrum, tak půjdeme do centra. Jo, to jsou hodně starý paneláky. Ten starý ještě vypadá asi tak o 1 000 000% líp než ten no, vedle. Tohle to je bedna pro ty, pro zločince. Co to tam bylo, prachovské skály? Venušiny misky? Dobře. To může být pořád u nových mlýnů. Tam našli ne, tam byla nástěnka. Krasenskou Venuši tam našli. Opět a radeček. To ještě existuje. Existovalo v roce 2018. No nic, to asi nic nevyčtím. Račí údolí. Tak se mi zdá, že tady ten potok zase vrací do původního stavu. No, no. Vidíš to? Peníze, je to tak. No ne, jakože ho... Já vím. ...meandrujou. To je zjistil, že když to všechno rychle odteče, jak tam všichni chcípnou žízní a vyplaví se po vodních. To je zajímavá stavba, hele těch to dveří. To teda. Takhle pokračujeme tudy, tady by taky mohla být už cesta. Jedem nějak do kopce. To je pořád ta sama. Jedeme do kopce přes most, ale... Brzo zjistíme, kde jsme. Bude nám to k ničemu. Tomíkovice. Oh. O, je pěkná, ale jsme teda nechtěli. To ne, jak se no. to stalo? Tak ještě jednou. Tomíkovice, tak, tak.
to dneska nemáme. Tady je takový zatáčkový. A mírně to máš pravdu, do kopce. Vím, ne. Je to takový dlouhý na vesnici, no. Počkej, to jsme jako opustili to Mínkovice. A furt tady jsou baráky. Nechceme jít na druhou stranu. To je hrozně daleko už. Hlavně se ten kopec se jako zvětšuje. Hele, cedule. Tak to fakt nevím. Bernardice. Žulová. Bernardice? Není to někde v českém? Velká kraš. Buková. To vůbec nevím, kde jsme. Taky nevím. Je to samý opět ten hradeček. Město Žulová. Jsme v Žuloví. A tady jsou Toníčkovice. Tomíkovice teda. To může být nějaká menší. To vůbec nejde. To jsou ty horský kola, ty jsou vždycky nejnáročnější. Co pak tady pánové dělali? Kecali. Kempovali. Po práci. Vyjíždíme z Korošice. Skorošice. Jsou jenom skoro, hele. Jsou to Skorošice. Je stále něco zajímavého. Teda to je tady, je to tak hrozně jako neurčitý. No ale na Liberecku to třeba nevypadá. To nevím, no a tam byly... Tady jo. Tam byly cedule. Vidím. Budou zase ty podobný. Jeseník. Javorník. No. Jeseníky, už se pamatuju, jsou tady? Tady. Jo, pane, samozřejmě. Jesení. Já mám Javorník nahoře, nebylo tam taky na Javorník? No ano, byl tam Javorník. Žulová, hele. Žulová, super. Jsme takhle na konci světa, respektive Čech. My jsme v Korošicích, no. Jeli jsme z Tomíčovic. Tomíkovic. Do Skorošic. A teďka odbočujeme. Tady budem, na ne? Na Jeseník. Tady budem. Jo, po 60, to je ona. Aha. Asi. No tak uvidíme, jestli tam bude obchod. Je tam obchod. A přejíždí se tu řeka. Jo, jo. Tadyhle neurčitý prostor tu používaný jako parkoviště. Tak. Taková jedna budova prostě. Jsme to trefili. Kobyla nad Vindavkou. Vidnavkou. 378 obyvatel. Olomoucký kraj. Tohle ještě Olomoucký kraj. To jo. Tak. Byla zastávka. A na jaký zastávka? Jenom kouknu a pojedeme se zpátky. Počkej, přibližší. Dolní Klidnec. Krocek. Těžko říct. Teďka kde je centrum? Já pojedu nejdřív sem. Třeba to i přečíslí. Nebo třeba ne. Nebo třeba ne, no. To jsou taky moravský domy zase. Jenom to se mi moc nezdá. Už jsme asi někde nějaký dlouhý obci. Ty jsou nejhorší ty dlouhý a pak když už najdete, kde jste, tak je ještě těžký to najít přímo. Poplička. Pěkný. Mikrokostelík. Jo. To je přesný typ Deněves, úplně přesně jak má být. Hele, to je barokní sousoší.
Tahle je taková zateplená, ta kaplička. Havárie. Co to tam bylo za znač? Nic, hlavně. No. No nic, no, tak jedeme pryč. Tady má nějak hodně zastávek. 4 okno tam mají. Se mi líbil domek. Je obyčejný. Tady je nějaká cedula. A bude nějaká nějaký. Brodek u konice. Víš, kde je konice? Ne. To je asi někde jinde, než jsou kravice. A kde jsme byli teďko? Kobylice, to byly kobylice. Není konice jako kobylice. To ne. Je, o, pěkná. O, to je moc pěkný. Bude vidět zdaleka. Na dobrém místě. Jdeme do nějaké malé Suchdol. U Labutice. Suchdol Labutice. Suchdol. To nebude ten Suchdol. No to nebude pražský Suchdol. No. Ale zase mikrokaplička. Ale mapa. Výborný. Čekej, tak možná bude zaostřit to na ten nahoře. Turistická mapa. No. Mikroregion. Jo. Těžko říct. Dobrý, no. Suchdol Labutice, tak jedeme dál. To bude Suchdol. Jednov. Suchdol Jednov. To jsou takhle jenom nahazený baráky kolem silnice. To bude nějaká starší. Nic jinýho není. Teda mladší založení. Ale cedule. Prostějov. No, konice. Vidíš. Tak konice jsou u Prostějova. Prostějov. Já vždycky pelhřimov. No, proč jsi u Jihlavy? Prostějov je tady. Konice. A není tam silnice. Konice 3, Hrochov 3. Konice, hledejme Hrochov. Nebo Suchdol. Brodek u Konic. Tam jsme byli. Suchdol, Jednov. My jsme teďko v Jednově. Labutice, Jednov, tady jsme. Budeme u mateřské školy s křížkem. V Volose. To mají větrný mlýn. Zajímavé, no jo. Křížek tu je. Myslíš, že bude ten větrný mlýn vidět? Pojďme se tam podívat. Bude. Já myslím, že jo. O, pěkný. Pěkný. Tak. Prostějov. 792, no ale tak to bude takovej s těma obcema kolem. Pěkný. Tak. O, a to je u nás. Někde. No, těžko říct. Nebo na Šumavě, nebo někde na konci světa. Mám hodně daleko. Třeba v jižních Čechách dole, jak je Novohradský hory. Tam je to takový rozházen. Ty bláho. Chtěl jsem říct lepší cesta, ale... Já bych možná jela spíš tam. No, tam je ne, slepá. Tam to nejde. No, ale jsou tady nový domy. To něco znamená? No, jakože nemusíme být daleko od něčeho většího. Ale dneska daleko neznamená třeba, znamená třeba 20 km. Ty jo, tam rostly nějaký houby. Teď jsme, hele to kaple. Hradce. Hradce. Dík, no. Chceš jít zpátky? Nevím. Asi ne. Pěkný. Je moc pěkný. Hned bych si vyrazil na výlet. To asi nepřibližuj. 2014, to byl taky rok, kdy fotili u nás, no. Tam by měla být cedule někde. Nejsou tu. Ne, tady se prostě jezdí. Všichni ví kam. Tohle byla nějaká značka. Tam. Rovně. Skládka zakázána. Výborně. Se ještě kouknu sem. Tady se no, rozdíme, to je ale Hradce. Ten... Hradce. Tohle bude možná ale hlavnější. Jo, tak po ní jedem.
nějaká odbočka. Kam Tady asi byly v dojedeme? zajímavém počasí teda. To ano, to je takový to letní pod mrakem, Jo. parno a déšť furt Ale nikde. v září to byly. Lipí. Lipto. Lipí. To jsme někde viděli. Viděli, no. A nevíme kde? Ne. O, co se stalo? A žluté fasády. Jo. Takže to možná Plzeňský kraj bude. I když je to nějaký moc opraven. No právě. To spíš tak jako k jižním Čechám. Pískovec, to by zase mohl být Plzeňský kraj. České Budějovice, 10 no, kilometrů. Vidíš, Kaliště. Čakov. Kaliště, dobře. Holašovice, vesnická památková zóna. Brloch. No, tak my jsme tady. Lipí. My jsme přímo v Lipí? Jo. Jo, máš pravdu, přijížděli jsme tady do podle toho areálu. Mrzutá. Jo, jo. U Zajíčka. Tohle je Hradec. To jsou ty jeho český. Jo, jo, Freeklanty. Tady bychom se dostali s Katkou. Zajímavý to odbočka na Hřbitov. Hřbitov, tam pak možná podíváme. Jsme dojeli sem a můžeme to zapíchnout tadyhle. U kaple. Kaple. Se tady trošku porozhlédnem. Takže by kaple měla být. Tamhle. To je pořádná kaple. Rybník jsem čekal teda větší. Taková nová. Novogotická. Pěkná. Pěkná. To je pěkná i ta návěc. Hezký to tu mají. Tak jo. Dneska nám to trvalo 21 minut, 22. Už je lepší. Další. 102 obyvatel, úpatí cháka, Oblanský les, horský masiv Kluk. Dobře. Tak. Nás tak to nevzalo na sever, to jsme rádi, ale tady to teda bylo zase náročnější, jak my se objevíme u hranic, to je pravda. Tak jo, tak se mějte pěkně. Naschle. Naschle.